Takže čau, ty lidi, zdraví vás dosa, máme tady další video z Egg Wars a jsem tady dneska společně s Patrixem a tady s panem Citronem, čau. Čus. Takže nazdar lidi, já vás taky vítám. Tak a jsme v barvě žlutá, protože náš kamarád Citron je žlutej, takže jsme vybrali barvu přesně podle něho a tak jo. Nějak, takže teďka půjdeme na střed. Já jdu teďka s Paťa Centra na střed. Dobře, já zatím obestavím vajíčko a budu sbírat věci. OK. Hlavně to nepokaž s tím obsidianem, prosím tě. Ne, dal jsem to dobře, ale byl jsem nervózní jako trochu. Já bych se neurazil, jako... ani kdyby jsi dal zelený tým, hele. Každý byl někdy jako... zelenáč. Tak Citron tak je začátku zelený, že jo? Jako jo, uzraje. Tak no, ale potom začnou být limetky rasistický a to a je to blbý. Popíš, je to blbý. Ty jsi jiný než my, ty jsi moc žlutý. Ale už je po mně nějaká limetka tady. No vidíš to. Je, po případě nech si někdo koupí meč a nech jde zabít, nech můžem potom dojít doma s dělatmi. Já po mně dva. Ale já se zeptám upřímně, kde tady sakra jsou ty bronzy? A to jsou irony. To je irony jsou tady. Dobře, kde jsou ty irony? Jo, tu už to mám dobrý. Pro, já jsem hledal je bronzy, dole. Tak proto. Jeden je dole a semka ještě druhej. Dobré, dobré. Docela. Musí zabít, staví se nahoru. Můžem jít domů. Já se dostanu domů. Jo, jsi zoschodil, dobrý. Pomoc nastřed. Potřebuji, aby se mi donesly nějaké bloky iba. Spadni dolů, nechoď sem vůbec. Já si něco koupím, mám hned dobránit. Chceš donést bloky, já tě rád donesu, kdyby mě tady neizolovala ta limetka. Aha, dobré. S tomu sretou jsem mi zabil. Nice. Bloky, už můžu něco donést, nebo hodit. Já potřebuji, aby jsem se mohl dostat domů. No, tak to je blbý. Počkej, já mám... to musím vytěžit, protože... tak to vytěžíme rychle. Hele, já jdu koupit to, já jdu koupit krumpáč na to. Stejně potřebuju. Já to, hned... to je ten konzumní život. Stejně ho potřebuju. Já jsem tam skoro spadl do té jedné díry. Já nechápu, proč je tady v tom mostku prostě díra. Kdo to tam prostě dal? Tu jsou potom hore diamanty. Jo, super. OK. To upgradeoval, jo? Ano. Dobrá práce. Ty goldy spravím. Ale chceš jako tady to? Na tým... chceš ještě bloky? Asi jo, vezmu. Klidně, já to teď nepotřebuju tolik. Já vůbec stavím potom vejce, ale to teď nespěchá. Jako tady ta mapa je docela dobrý bludiště. Jako jo, no, já jsem právě nevěděl, kde to začíná. Jsem jako docela zmatený, že prostě ty mapy jsou pokaždý jinak, úplně jinak situovaný, jinak orientovaný. A no jasně. Je to takový pomíchaný a člověk se musí že nějak zorientovat a je to docela těžký. No nic, uděláme si nějaký základní armor a jdeme střed. Pro nějaký další resources. OK, já tu zatím porobím generátory, aspoň. Tak jo, jak to tady nějak porobte možná a já zatím skočím taky pro nějaký suroviny. Dobrá, já to tu zatím budem bránit doma teda. Máme to docela dobře rozdělený. Dávali jste si nějakou rozehřívací hru nebo jedete jako rovnou? Jako jednu takovou rozehřívačku, no ale... ale to byla jiná mapa, ne? Jiná mapa, jasný. Tak no, ty mapy stejně točí už o to, tak málo kdy narazíš dvakrát na stejnou mapu. To jo, to nějak nepřehlasuješ. Přesně, no, oni ty lidi taky chtějí, že jo, pořád jiný. Někdy ani ne, někdy skoro stále jistý, jdu iba. Dobrý, vzal jsem diamanty a běžím zpátky. On se jenom bránil a to a nechal mi to. Au, ne po mně. Aha. Ale dobrý. Přežil jsi to. Jo, přežil, ale jde za mnou nebo nejde, Patrik? Ne, nejde za tebou nikdo. Díky. Ale vzal jsem jen dva teda, bohužel. Chtěl by to pak nějaký diamanty, že bych se asi zase vydal na střed smrknout. Kolik stojí upgrade? No, 15 diamantů. 15, tak to je přesně 15 bylo. No. Jo, bez dva. Ještě potřebujeme 20 diamantů a máme level 3 diamantů. To jsou tě diamanty, Citroje. Jo, jsou tady nahoře, viď? Jo, tam jde dosa. Potom žebříku, no, nahoru. Jo, já si teďka udělám věci z goldu ještě teprve. Vy chodíte na střed, tak si to udělíte z diamantů vy zatím. No, jako ono je asi nejlepší první upgradenout, že jo, ty diamanty na maximální level a pak až teprve dělat ty věci z toho. Jo. No. Pozor, je u nás zelený, je u nás zelený dole. To si akorát čím mojeho niku. Už jde po mostíku? Ne, tu je u nás dole. Už je dole, aha, jo. Ano, tak já si rychle koupím. Jdu ti pomoct. Dobrý, máme ho. Nice. Dobrá práce. Jak se k nám vlastně dostal? No, nešlo spodem nějak, není tam nějaká cesta spodem. Je to cesta spodem, ale já jsem ho vůbec neviděl, jestli na mě a pak jsem koukal na mě a nikde jsem ho neviděl. Ale jestli máte dia, tak mi to pojďte hodit a upgradenem to ještě. Kolik tam máš? Tam jsou všetky hore. Tady mám 9 teprve a stojí to 20. OK, jsem ti hodil 4. Jo, tak to bude za chvilku, já to upgradenu. Jo, upgradeně, se tím teda udělám zlatý armor. Půjdeme na střed. Možná si běžte proběhnout ještě pro diamanty tam, no. Když je vezmeme, tak oslabíme aspoň ostatní. Yes, já už jdem na střed. Já to radši za... s tebou. Ty díry jsem musel robit. Oba, aby jsem tam spadl, jak se poznám. Já jsem tě rozuměl, že hygienu si musel robit. No to je důležitý teďka, jako.
jako hygiena útočení není špatná úplně asi, no. No, to je pravda, tak počkej. Aby ty diváky, víš co, neotevřel pusu a oni neumdleli u toho videa. Yes. No a to by byl útok, tak už to máme upgradely naplno. Super. Ano, tak výborné. Tak keď tak citrone, ty si kup veci, luk, keď budeš teda bránit a... Aha, jo. Jde po mě zelený. Yes, já jdem akorát k zeleným. Budete si explozivní, anebo máte radši normální luk jenom? No, na zadzelení je lepší ten punchový. Jo, tak nám zelený, pravda. Tak nám zelený. Prchem normálně? Normálně po cestě jde zatím. Jo, já tak... utíkám za ním. Až ho uvidím, tak vyrazím proti němu. Jo, už ho vidím. Aha. Dobrý, ještě jde k nám jeden. Ještě k nám daj další. Stavěj, tyjo, stavěj. Musím schodit. Skoro. Dobré, zabijte zeleného. Jestli nám jak dostat. No, no povajci. Ještě záda. Ještě super. Záda fialovej. Jo, vidím to, ale ať se zabijou mezi sebou, víš co? No. Počkat, oni jsou u nás doma, či nie? Ne, nejsou úplně, ale jsou, na mostě. Jsou blízko, mohli byste jít zpátky, no. Já jdem. Od těch zelených teda. No pojď, utíkej. A mi to asi bude chvilku trvat. Tebe stavět nahoru, šmejt jeden. Já bych si koupil luk, ale museli byste ho hlídat, tak nic neudělá zatím. Jest, tak rychle si ho kup, a však kdo sam je teraz doma, ne? No já rychle musím koupit nějaký věci, že jo. No já nemám ale na šípy už, že jo, takže hele, stavím nahoru k němu, zkusím ho schodit. Zkus. Dobré, já už tam jdem, já už jsem doma skoro prý jenom. To je šmejt, ty, koukejte, jakou si dělá cestičku. Tak vás. To je skoro jak Fortnite toto. Jest, dobré, já jdem na hlas zadu. Vyhrává ten, kdo je víš teďka, no, aktuálně. Já ho neschodím do prčic. To je blbý. Ale on to stejně neprokope, já ani nevím, jestli má krumpáč. Macha, dívá se po tobě. To bude zajímavý. Dobrý, já jsem se zabil sám, takže. Ne, já jsem se koukal na noze v peťku. Ježíš. Bože. Krása. Budeš? Tyjo, to je docela dlouhá hra na to, že tohle dobu už bývají zničený nějaký vajca, tak už tohle to docela trvá. Tak už je po zelených. Jo, zelení nemají vajco, no, ale ještě žijou. No ale dobrý, že se už nemůže respawnout. Akorát je pomsty chtivej. Tady se to vlastně už nedá, ne? Nějak fixnout jak na krystalech třeba, nebo tak to vajco. Když jakmile ho zničíš, tak končíš. To ne, jak tě kopne do vajec, tak končíš. Jak tě kopne do vajec, tak končíš. To už prostě se nedá fixnout. Můžeš se modlit. Hele, kam šel nakonec? Je nahoře nebo není? Já už jsem ho zabil. Vělý, skvělá práce. Dobre, tu můžem dát někomu jeden diamant, dal jsem goldo a jdeme ještě na střed pro tě věci. Jo, já si vezmu nějaký, jsou tam nějaký diamanty nahoře. Můžu ti dát, kolik chceš. V pohodě. Tak teďka už můžeme teoreticky asi všichni, ne? K tomu středu nějak. No jasné. Teď už tady nemusíme nějak to. A keď budeme všetci pri střed, tak pochybujem, že prejdu k nám nějak. No, jestli tady nejsou ale enderperly, jsou ne? Jsou. Jsou tady enderperly, no. To bych se bál, že nám to nějak obhodějí teda. To nechci být pesimista, ale radši bych to bránil. Já si počkám ještě na 8 diamantů, udělám si meč diamantovej. Tak já jsem uzelný, já tu pobrám nějaké diamanty u nich aspoň. Prej nápad. Pobrám a mají to vylepšený? No, mají to tu na dvojky iba. To nevadí. Tak něco tam vleželo. No jasné, 11 diamantů mám teraz, takže... Můžem koupit enderperu, ale nějakého zkusit zautočit zase. Pober tam všechno, pober jejich životy hlavně. No, už nemají životy dávno, už jsou mrtví. Tím líp. Tak, já si tady vezmu, zahodím to tady. Tak, co si vezmu ještě? Jdu něco koupit. Jako docela líto tady, teďka ty diamanty na to brnění. Jako moc jich nemáme. No, ale meč si třeba koupím, hele, určitě. Jako meč mám, to určitě. Mám i ten prut, takže to bude v pohodě. Nechceš si koupit jedno jabko třeba? Jedno jabko? Jakože zelený nebo no, žlutý? Zlatý. A nebo možná by bylo fajn mít warp dust, jestli pojete do útoku. Všichni třeba, jestli půjdeme. No to je dobré. To se oplatí, že keď někomu zničíš vajco, hned si to dá na seba. Aha. A aspoň se odportuješ a nepriješ o veci a můžeš tam i znovu. Já možná koupím warp dust. A nebo mám na jednu ender perlu, chce ji někdo? Teoreticky si asi nechaj ty diamanty zatím, alebo si něco kup, co potřebuješ. Jo, tak já si dovybavím, mám jenom základní armor. Kde seš teďka, Paťas? Ne, já jsem se bugol, dobrá, u modrých, a to je jakým směrem, počkej, toto jsou... Škoda, že to není na ty minimapě nějak z toho, tady toto jsou zelení. Asi, to vypadá, tohle jsou fialoví. Tam jenom jeden žije, to bych se mohl zkusit podívat, jestli je doma. No, modrý, povaď si. Per. To ty seš dobrý, Rašer, doma je. Tak. Ty ho s tebou hrá, tak to tady člověk nic neudělá. Víš? To tady člověk ani bej nemusí. Jdem pryč. To vyhraješ. Jdem pryč, nebo rád něco jiného. Pozbírám tady nějaký dia teda po cestě aspoň. Ještě koho jsem to tady našel? Nějakýho Vojtu. No to zabij, ten je asi modrý. Kam Vojta to... hraje. Pojď sem Vojto. Oni tu mají tyto výbuchovce, zlé věci. Jako pastičky?
Mhm, tě Pressure Poety se to volá. Víš, já jsem hrozně dlouho nehrál ten Minecraft, už zabudám, jak se tam volají tě Pressure Poety, či čo to tam. Vidím tě, vidím tě. Prošu to. Prošu to Plejty. Ne tak. Tak jde mrknu na ty oranžově, tě trošku akcička. Máš tě perlu? Mám perlu, ale nemám tam cestu. Já už jsem chtěl jít taky za váma, ale já radši ještě obestavím vejce. A tak můžeš, skone, pojďme na červených. Jdem ukončit ty červený teda. No jasné. Snad nespadnu. Pár bloků a jdu. Dobré, zabavaj jich a já tam nabehnem. Dobré. Výborná spolupráce. Zabav jich a já tam naběhnu. Jako ty tam naběhneš a tam ještě ani nejsem. No to je jedno, mám po vajci. Hezky. Dobrý. Pojď si mi jo. Dobrý, jeden je dole a ten druhej. Oby dva jsou dole. Nice. O, diamanty mám kde, tu mají. A, chceš diamanty? Samé. Kolik jich máš? 26, prosím, vybav se a běž dál. To je jak normálně Rusko, tyjo, za druhý světový. Tady jo, máš do... zbraň a běž do první linie zase. Přesně, a za tebou důstojník se špaginem. Yeah. Popřípadě si koupaj ten Gravity Grant a pod za mnou a sreda můžeme jít skone na těch modrých a hlavně vás nemávaj, co? Na Gravity potřebuju ještě teda 3 diamanty. To máš hned? No jasně. Jo, tak tady nějaký pozbírám, že jo, tady to generuje docela rychle. Každý to nefunguje trade, že by som to mohl tradenout domov. To je škoda, no. A tak zase o to by to bylo jednodušší, že jo, kdyby to šlo takhle tradovat. To by bylo ještě rychlejší hra jak teraz. Tak. Jaký goldy koupím. Nemáš? Goldy jsou tady. Jo, já jsi se to náhodou nezbíral, víš? Ne, nezbíral. Dobře, dobře. Goldy jsem nezbíral. Goldy jsem ti nechal. Pojde. Tak, já si vezmu nějaký jídlo a jdu ti pomoct zase na ten střed. Dobré, oranžový dole. Jako, my jsme doma prostě jenom tady ty hlášky. Oranžový dole, červený dole. Ale tak on byl sám a on tu okolo na diamantoch a zrazu se prebudil, jak jsem k němu došel. A potom to celé odpověl, jak jsem ho zničil. Takže... My jsme vlastně poslední, kteří už mají jenom vajco. Ano. Tak to už jsem v pohodě rašovat. Teďka najít jenom ty zbabilece, co tady někde běhají. Modrý zbabilce. Našel jsem koblíška. Koblíšku neutíkej, stejně si nepomůžeš. Asi u modrých bude ten poslední modrý. Jeden je u zelených. Koblížek jde k zeleným. Mhm. Já si tu musím koupit v Enderperu, bo to není dobré dostal na cesta. Ne, oba dva jsou tady a mají tady pasti. A u koho jsou? U zelených? U zelených. Ano, tak tam idem. Tam. Jsou oba dva u zelených. Dokud tam jsou oba, tak dobrý. Tak teoreticky tam možná i spolu radši asi. Jsou tam dva a mají tam pastičky. Kde jsou zóny, aha. Aha, koliko diamantů. Škoda, že mám Ender Česku pri sebe. Ne, počkat, hned jde modrý. Zabil tam Citrona. Mhm, zabil Citrona. Aha, jde k nám. Ale já u sebe tolik věcí neměl, tak dobrý. Můžeš mu tam jít? Jde k nám? No, zastavil jsem ho tu. Tak super. Je mrtvý. Dobrý. Tak a poslední teda modrej, tak to rašnem už nějak. No jasné. Citrone, tu máš diamanty. Je. Já si bych koupil Enderperu a 20 diamantů. Jo, super, já se vybavím. No ty máš 9 ještě. Ode mě, dárek. Příspěvek, donate. Sponzorskej dar. Tak jo, jdem na ty poslední to rašnout. To je na strede. Takže nie na strede, ale jakože u nás tuto na tom strede. No v ty půlce, no. Ne, Enderperu je u nás. Dobrý, v pohodě. Spadne. Dobrý, držím ho. Dobrý, hezký. Nice. To bylo dobrý. Pěkná hra. No, ještě jeden, počkej, ne? Ne, už je konec. Ne. Už dobrý, já to ještě vyhrál, píše jednoho, dobrý. OK, tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, můžete sdílet, komentovat, nezapomeňte kliknout na tlačítko zvonečku, po případě podívat i na kanál tady kluku, Mac Citrona a Patrik se budete mít v popisku. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte a čau. Mějte se, čau. Čus.